vítám vás v Nezu Shrine. A proč jsem vás sem vzala, tak to vidíte hnedka. Od prvních vteřin. Takže tohle je Tsutsuji Jinja. A Tsutsuji je azalea. No a už teď kvetou. Takže jsme přišli přesně na čas. Tak se jdeme podívat, co tady všechno mají. Tak jdem dovnitř. Tak tady byste se měli uklonit. Ne tak jako pán. Měla by to být hluboká uklona. Tak paní byla lepší. Jo, takže než vejdete, ukloníte se. Z důvodu koruny tady mají vyhrazený ten pás pro focení, aby se tam lidi nesrocovali. Kvete to ve všech barvách. Krása. Tady se vstupuje dovnitř a je tam takový práh vyšší a na ten práh se nesmí stoupat. Je to prostě zakázané, ten práh se musí přejít, tak jako paní s pánem to udělali. Jo, přes ten práh se přechází, nešlape se po něm.
Tady máte hákový kříž, to je symbol štěstí, nikoli fašismu. Jak je poznáte od sebe, tak velice jednoduše. Tenhle kříž jde proti směru hodinových ručiček, fašistický kříž jde po směru hodinových ručiček. Tady si umyjeme ruce a očistíme spirit. Tak většinou je tady malá nabíračka, ale z důvodu korony to mají zavřené, takže klasicky je to jedna ruka, pak si přehodíte nabíračku, druhá ruka, přehodíte si nabíračku, vypláchnete si pusu a na závěr opláchnete nabíračku. A tady je to jenom goši-goši. Tak tohle už je opravdu všechno. Mějte se krásně a zase někdy u dalšího vlogu. Ahoj!